Ahoj Televě, vítejte na mém novém kanále. Já bych na tomto kanále natáčel Minecraft a Roblox. To, kdo z vás neví, co je Roblox, to je hra. Něco jako Minecraft, pokud nevíte, co je Minecraft, to už si najdete sami. To je spoustu let's play. Ale chtěl jsem říct hlavní věc, že Roblox, tam je milion modů. Fakt jako budu hrát Batman mody a taky Iron Man mody, což jsou jedny z mých oblíbených. A ještě bych řekl, že já nejsem ten typ, co ukládá nebo dává Robloxy do Bloxu. Já totiž nemám takový přístup k penězům jako ostatní let's playeři. A ještě bych řekl, že bude tady spoustu zajímavých kontentů, jako třeba uvidíte v budoucnosti. Děkuju a těším se, až se potkáme u dalších videí. Tady naschle.